Ahoj, zdravím tě a rád bych tě touto formou pozval na kurz vnitřní sebeobrany, který pořádám a na kterém bychom se mohli spolu setkat. To, že koukáš na toto video, tak už pravděpodobně v této oblasti hledáš a přivedli tě nějaké důvody. Na tomto kurzu se zaměříme jak na teoretické informace, zvědomíme si spoustu toho už často známe, je to námi zvědoměné. A velká část kurzu jsou praktické cvičení nástroje. Prokládám to svojí vlastní osobní zkušeností, ať už z role člověka, který je jako houba, rád na hodně cestuje a dostává se do různých situací, kdy ta psychohygiena je opravdu důležitá. Takže kurz okořeňuju svými příběhy a zážitky z různých oblastí. Každopádně zazní tady určitě téma mozek, zazní tady, můžeme se povídat o stresu, taktéž jak vlastně můžeme v současné době využít poznání z oblasti neurověd pro náš prospěch. Různé hacky z těchto oblastí probereme a rozhodně nezapomeneme ani na základní, nejdůležitější naší část, jako dech a například některé možnosti z oblasti mindfulness, které můžeme využít. Kvalita našeho života se odvíjí od kvality našich emocí, takže i v tomto směru budeme pracovat a v podstatě všechno to je o tom získat zpět kontrolu nad svojí kvalitou života a tudíž tedy svými emocemi. Pokud ty emoce nemáme pod kontrolou my, tak je má pod kontrolou bohužel naše okolí. Takže k tomuto všemu se dostaneme. Těším se s tebou na shledání, na kurzu, který bude probíhat jak v Praze, v Berouně, tak v Plzni. A co víc, brzy na viděnou.